Nevím, jestli se mám představovat. Já jsem domorodec z Ústeckého kraje. Po absolvování fakulty třetí lékařské, tady tehdy hygienické, jsem se vrátila do Ústeckého kraje a pracovala jsem na hygienické stanici Těčíně nejdříve. Potom jsme přešli s manželem do krajské hygienické stanice v Ústí nad Labem a zde jsem dosud. Podařilo se mi, bych řekla, hostovat mezi jinými odborníky. Od roku 1999 do roku 2010 jsem fungovala v Praze, a kde jsem pracovala 5 roků na ministerstvu životního prostředí a měla jsem možnost se zúčastnit transformace legislativy na evropskou. A pak jsem také chvíli pracovala na České inspekci životního prostředí, chvilku na Státním zdravotním ústavu. A pak jsem se vrátila zase zpátky domů do Ústí nad Labem. Zde jsem 10 let, v současné době jsem ve výpovědní lhůtě, takže budu ještě 2 měsíce pracovat, tedy respektive jsem nemocná. Tak a teď bych, myslím si, že tady téměř všechno o zdraví bylo řečeno, ale jenom něco malinko přidodám z těch záležitostí, se kterými jsem se setkala, které jsme stvořili u nás na zdravotním ústavu. Tak, expozice environmentálním rizikům je taková nejednoduchá záležitost. My se můžeme domnívat, že jsme 100% exponováni životnímu prostředí a ovzduší konkrétně, ale nicméně venku pobýváme maximálně 10-20% denní doby, takže vlastně se na tom účastní také prostředí vnitřní, které samozřejmě souvisí s prostředím vnějším. To, že jsme vystaveni určitému riziku, vlastně neznamená, že musíme onemocnět, je to pravděpodobné. A než se onemocnění, které člověk má, dostaví, tak to trvá velmi dlouho, protože přece jen ty expozice venkovnímu prostředí a životnímu prostředí jsou relativně nízké proti třeba zátěžím pracovním. Nicméně je velmi důležité zjistit, co vlastně za nemocemi lidí stojí a vlastně ochránit i do budoucna naše děti, naši vnuci by měli být zdraví. A my bychom měli vědět, proč jsou nemocní, aby nebyli. No jinak, co jsou tady další grafie znečištění ovzduší, jaké bylo za poslední 10 roků. Oxid siřičitý vidíte, a je to prosím vás pěkně na měřících stanicích z okresu Most. A je to 3 měřící stanice, jsou tam Hlom, Rudolice a Most a patří do měřící sítě Českého hydrometeorologického ústavu. Oxid siřičitý je významně nízká nečišťující látka, i když relativně ve vztahu k ostatním místům v republice je ještě o řád vyšší u nás v kraji. A nicméně to už není záležitost, která je problematická. Když si vezmeme, že ty koncentrace byly, já nevím, 2500 nebo 5000 krátkodobá koncentrace v historických dobách, o kterých mý kolegové hovořili, tak teď tomu tak zaplať pánbu není. Oxidu sičitý samozřejmě také doznal nižších koncentrací. Můžete vidět, že nejlépe na Rudolicích, tam se dokonce přestal měřit, protože to je vlastně stanice, která je velmi čistá a je vysoko v Krušných horách a okolo nejsou žádné zdroje zrovna oxidu sičitého. A o to vlastně hůř potom to vypadá v Mostě, kde vidíte, že jsou koncentrace vlastně více než dvojnásobné proti Rudolicím. Ve znečištění částicemi, aerosolovými částicemi velikosti 10 mikronů, to zatím nevypadá příliš pěkně, co se týče městského znečištění v Mostě, a bych řekl industriálního znečištění v Lomu, v Mostu. A vidíte, že to znečištění se tady je srovnatelné.
Což znamená, že zřejmě se tam uplatňují zdroje podobné, stejnou měrou. Jinak to zase vypadá v Rudolicích, kde nejsou zdroje prachu, kam dosáhnou asi pranepatrně kořové vlečky už vlastně elektráren, které byly jednak odcířeny a jednak také velmi odprášeny. Jemné částice, jak vidíte, aerosolové částice PM2,5, tak ty dosahují, vypadá to jako velmi nízké koncentrace 20 mikrogramů, kolem tedy 20 mikrogramů v ročním průměru, ale nicméně je to stále dvojnásobná koncentrace proti koncentraci, která je doporučována Světovou zdravotnickou organizací jako limitní hodnota. A než třeba mají Spojené státy těch 12 mikrogramů na metr kubický. A vidíte, že v Lomu jsou ty koncentrace vysoké, bohužel nemáme výsledky měření z mostu. Doufejme, že se to měřit bude. Tak, další obrázek, který chci ukázat, jsou zase znečištění, která jsou v okrese Most, zase v Lomu a v Mostě. Těch látek, které se účastní na zdraví ve velmi nízkých koncentracích, ale také se vyskytují ve velmi nízkých koncentracích. Koncentrace benzenu, vidíte, že se v průběhu let 2009 až 2018 nepatrně snižují a jsou nižší než imisní limit. Nicméně stále jsou vyšší než limit doporučovaný WHO. Benzoapiren měřený bohužel jenom v Mostě a teď už v současnosti ne, je na té měřící stanici v centru města velmi nízký. Je méně než 1 nanogram na metr kubický v ročním průměru. Koncentrace arzenu v Mostě, jak vidíte, jsou také velmi nízké, podlimitní. Jinak to trošičku vypadá v Lomu, kde jsou čtyřnásobné proti městu Most a nepřekračují sice imisní limit, nicméně jsou podstatně vyšší a k tomu imisnímu limitu 6 mikrogramů ročním průměru se blíží. Kadmium je nízké v Mostě i v Lomu. Pozoruhodný je nikl, ale nikl v Mostě je vysvětlitelný tím, že tam je koncentrovaná doprava, kterou v Lomu samozřejmě nenajdeme, protože Lom je vlastně měřící stanice v polích a tam vlastně nejsou zdroje jako automobilová doprava. Olovo je pozoruhodné, ale nicméně stále je o dva řády nižší než limitní hodnota 500 nanogramů jako roční průměr. A jak vidíte, v těch třech letech, co jsem měřila, byla koncentrace poměrně nízká. Tak a to, co vidíte tady, to jsou výsledky měření, které byly provedeny během let 2016 až 17 Lomu u Mostu. A v Ústí nad Labem už je časová řáda měření částic o velikosti 1 mikron delší, roku 2012 až 17. Ta měření byla provedena díky Evropskému fondu rozvoje a díky dvou projektům, které proběhly. Jednak to byl Ultraschwarz, který jsem to zapomněl, a Odkom. A Hydrometeorologický ústav měl to štěstí, že byl vybaven měřícími přístroji. Ty koncentrace, limitní hodnota navrhovaná, nenavrhovaná ještě, ale se předpokládá, že bude jeden mikrogram na metr kubický. A tady vidíte, že třeba to Ústí nad Labem je znečištěnější než Lom, jemnými částicemi, protože v Ústí nad Labem u těch jemných částic tady bude patrně více zdrojů. Tak, to, co už jste vlastně podobný graf jste viděli, to je naděje dožití, ale je to prosím vás pěkně střední délka života nebo naděje dožití mužů a žen v krajích České republiky v
V roce 2018 až 2019 data jsou dostupná na webu Českého statistického úřadu. No a jak se vede Ústecký kraj, jak vidíte, nevede si dobře. Střední délka života v dvouročí 2018 a 2019 byla velmi nízká, a to teda zejména nízká u mužů, ale taky u žen, nejnižší v České republice. Podobně jako my je na tom Karlovarský kraj a také Moravskoslezský kraj. To už je další graf, který ukazuje, jak vypadají nádorová onemocnění v letech 2000 až 2015 v okrese z Ústeckého kraje. A zase data jsou z Ústavu zdravotnických informací a statistiky. No a to, co vidíte, je takový celkový nenápadně se zvyšující trend, což je taková velká záhada. A nejhůře si momentálně vede teď v posledních letech okres Ústí nad Labem. A no, teď ta pánevní okresy jsou prostě taková, bych řekla, takové, jak bych řekla, nejhorší lokalita. Tak, to, co zase vidíte zde, je věkově standardizovaná incidence karcinomu plic a průdušnice. U mužů v okresech Ústeckého kraje zase data jsou z ÚZISu a jsou za roky 2010 až 2015. Česká republika úspěšně sestupuje, jak vidíte, během těch let. Ovšem tady v okresech Ústeckého kraje tomu tak není. Nejhorší situace je v okrese Most. V roce 2014 byla vysoká incidence karcinomu plic u mužů. No a okres Teplice vidíte zde, Ústí nad Labem, ten ho místy v některých letech předčí. A Chomutov na tom taky není zrovna nejlépe. Nicméně není to takové, bych řekla, optimálně, jako ta republika prokazuje krásné schůdky. To, co zase vidíte tady, je věkově standardizovaná incidence karcinomu plic a průdušnice u žen, zase data u ZISu. No ovšem, to co jako je velmi zarážející, je situace v okrese Most, kde vlastně téměř ve všech letech byla zjištěna nejvyšší incidence karcinomu plic u žen. Což je jako zajímavé, protože je to onemocnění zejména mužů a tady teda to asi nebude tím, že se ženy chtějí vyrovnat mužů. Další graf, který jsem chtěla ukázat, je dispenzarizace diagnózy astma u dětí na 100 000 registrovaných, data jsou zase z ÚZISu. Vidíte, že mezi lety 2000 až 2013 v Ústeckém kraji dochází k zestupu, v Karlovarském kraji více a v České republice také více. Což je pozoruhodné, ale je teda fakt, jestli se v tom třeba neúčastní ta, bych to řekla, hygienická hypotéza vzniku astmatu, která hovoří o tom, že v prvním půl roce života je dobré se setkat s koliformními mikroby doma, čili ne uskodlivá čistota, a pak budem mít naději, že astma dítě nedostane. Ale je to otázka asi ještě dlouhého zkoumání, než zjistíme proč. Na té zvýšené incidenci se může také podílet oteplování atmosféry a prodloužená pilová sezona, protože pily jsou vlastně nejagresivnější alergenem. Tak, tady jsem se chtěla ukázat výsledky vyšetření dýchacích funkcí u dětí, které jsme prováděli v rámci projektu TACHR Alpha, a my jsme říkali zkráceně astma. V letech 2012 až 2014 vyšetření jsme prováděli v pánevních okresech a také v Litoměřicích. A jak vidíte, my jsme vlastně chtěli zjistit, zda po dobu vlastně trvání, které umožňuje projekt, vlastně první rok něco zajišťujete, scháníte pacienty, prospektive děti a rodiče, kteří budou souhlasit, a pak velice vyšetřujete a pak píšete závěr z projektu,
Takže máte fakticky velice krátký časový úsek na sledování, jak se můžou dýchací funkce vyvíjet. Jsme zkusili udělat dvě vyšetření v zimě a v létě po ty 2 roky a zajímavé bylo, že vlastně ne vždy docházelo ke zlepšování dýchacích funkcí a to, co vidíte, je percentuální vyjádření vůči toho stavu dítěte vůči normální hodnotě. Naštěstí ty patologické hodnoty jsou tak někdy dokonce byly, ale třeba u těch objemových hodnot, což je vlastně objem, který dítě vydechne během 1 sekundy, ty patologické hodnoty jsme nenašli, nicméně se děti touto funkcí lišily mezi sebou z těch lokalit a smutný výsledek jsme zjistili na konci, kdy třeba v některých místech, jako je třeba Ústí nad Labem a takto Litoměřice, došlo ke zhoršení dýchacích funkcí. Ale ono se nám prosím vás pěkně měnil ten soubor dětí, protože nám děti odpadaly. Tak, to, co vidíte zase zde na obrázku, je jeden z výsledků, které se nám podařilo získat díky projektu Evropské spolupráce, který jsme skončili v polovině loňského roku. Projekt byl hlavně zaměřený na pachové látky v prostředí, a takže se více měřily organické látky, ale také se měřily jemné a drobné částice. A to, co se nám podařilo zjistit, že jsme sledovali absenci dětí v mateřských školách a pro respirační onemocnění. Podařilo se nám získat spolupráci mateřské školy pod lesem v Litvínově, kde byly ochotné paní učitelky a pomáhali nám s tím. Ještě jednou jim děkuji. A zjistili jsme, že v souvislosti s prachem o velikosti aerosolových částic 1 mikron se při odloženě po 0 až 1 dnu zjistí, že děti, vlastně 21% dětí z toho celku, který jsme sledovali, to bylo 60 dětí, chybělo. Tak, ale bylo to vlastně sledováno dvě sezony projektu, což byly 2 zimní sezony od listopadu do března. Nebylo to vlastně ojedinělé chybění jeden den. No a teď vám chci ukázat další výsledky, které byly zaměřeny na sledování biomarkerů expozice. Chceme-li zjistit nějakou nemoc, tak musíme vědět, jestli se opravdu do toho člověka něco dostane. A to je podobné jako u dýchacích funkcí, kde zjišťujeme, jestli ta nějaká reakce prostě na znečištění je. Tady v tomhle případě jsme se zaměřili v posledním roku sledování, který vlastně byl v rámci projektu hodnocení dopadu rizikových prvků na životní prostředí, a který vedla Zemědělská univerzita, tak jsme stříhali děti a analyzovali jsme obsah prvků ve vlasech. Naštěstí jsme nenalezli přemíru toxických kovů ve vlasech a většina těch stanovovaných prvků, kterých bylo 12, byla nad report mezistanovitelnosti metody, tedy tak, jak naše laboratoře nejlépe dovedly. A to jsou výsledky některých toxických prvků a některých potřebných prvků. A vyšetření dětí byla provedena u 34 dětí, tady ten poslední půl roku, v malých obcích, respektive menších obcích, abych neurazila pana starostu, Horní Hřetín, Lom u Mostu a Oseku u Dubcova. A zajímavé výsledky byly zjištěny, co se týče obsahu mědi a zinku, kdy ty hodnoty překračovaly, řekla, horní hodnoty, které byly nalezeny v republice. Ale ono to není o záležitosti toxicity, ale o záležitosti saturace organismu potřebnými prvky. Velká část ale sledovaných dětí měla také velmi nízké hodnoty, což tam na těch grafech můžete vidět, jak u mědi, tak u zinku. Zajímavé bylo, že ty naše děti sledované
měli toho zinku a mědi více než děti třeba z Litví, ze Sokolova. Ty tu tady neuvádím, že není to vlastně pánevní oblast Ústeckého kraje. Co se týče niklu, tak tam docházelo k takovým velmi záhadným výsledkům, kdy někdy hodnoty byly velmi vysoké, ale vlastně potom ten medián hodnot, který můžete tady vidět, byl tady srovnatelný všude. Olovo naštěstí není tím prvkem, který by děti otravoval. Nicméně zase byly v některých lokalitách hodnoty u dětí vyšší a některé nižší. Ty nižší byly všude stejně. Mediány se co by podobaly, ale ty maxima se lišily. My jsme informovali o tom všechny rodiče, aby věděli, jestli prostě se nemají doma na něco podívat, kde by byl zdroj. Rtuť je přibližně stejná, ale nicméně zase vysoké hodnoty v horním jiřetíně, což je pozoruhodné. Ale prosím vás pěkně, ta rtuť ve vase dětí také vypovídá o tom, jestli děti jedí ryby. Protože hlavním vlastně zdrojem pro vlastně současnou populaci je potrava a hlavně ryby také jsou rtuť. No, takže moc děkuji za pozornost a tady je takový obrázek, který je možno vidět z Lovaše. To je naše krásné Středohoří směrem k Pánvi vzadu Krušné hory. A úplně nejposlednější obrázek, obrázek Bukové hory na cestě z Děčína do Ústí nad Labem. Tak děkuji za pozornost.